čtvrté rozklapy nastoupí na nulu Aneška Nováková z SKB Nymburk, na jedničku Kristýna Brinkerová z Sport Project Swimming, na dvojice Dominika Dolníčková z Komety Brno, na trojice Tereza Duchoslavová, Jihlavecký plavecký klub, na čtyřce Barbora Zámarová z KP z Ostrava, na pětce Barbora Zémarová z Motorletu Praha, na šestce Kristýna